Ahoj vážení, vítáme vás a chceme tady s Jakubem natočit sérii videí, kde se budeme věnovat tématům, které často nějakým způsobem přicházejí a ptáte se na ně na víkendových workshopech, který pořádáme spolu s Wim Hof metodou. A jedním z těch témat, a proč je tady Jakub zahalený v té dece, je, že sdílíte, že se třeba začnete otužovat, ale váš partner, vaše partnerka to má jinak. A teď se různě hádáte u těch, jak se tomu říká, u těch hlavic z toho topení. Termostatů. U těch termostatů. A jeden to chce nahoru a druhý to chce dolů, jeden to chce na pětku, druhý to chce na vločku, nebo co tam je, my tam máme tady ty nápisy. Tak co s tím teda? Není to úplně málo kdy, co přicházíte tady s tím tématem, že ten partner to má nějak jinak. Kubo, co si o tom myslíš? Já bych na to natočil separátní video, ale tohle je jedno z často opakujících se témat a je proto je dobrý jezdit na ty workshopy ve dvojici, abyste si to ujasnili, kdo jaký k tomu máte vztah, teď myslím jako k chladu, protože to je nějaký společný jmenovatel, který generuje celou řadu problémů. Mm-hmm. Další téma může být taky co chlad a děti, co otužování a děti, co dechové techniky a děti. To jsou další jako zajímavý spektra otázek, na které se nás ptáváte nebo ptávají lidé na workshopech. Hmm. A často to nefunguje tak, že začnete toho svého partnera mu omlátíte ty argumenty o hlavu. Že mu začnete říkat ty věci, protože on často nemá ten prožitek, který jste měli vy, nemá ty zkušenosti. A co je nejdůležitější, nemá ten důvod, proč začít otužovat. A podle mě... To je dobrý, já doplním. No, to je i náš příklad. Leta letoucí já jsem Martině vyčítal, hele, blbě ty děti oblikáš, proto jsou nemocný. A ona mi řekla, se mnou vlastně nesouhlasila, někdo to bylo ostřejší nesouhlas, někdy méně. Mm-hmm. Ale ve finále to bylo to téma, že já jsem neměl správně nastavený vztah k chladu. Ten základ toho byl strachovej, takže jedna úroveň z pohledu otužování je ta fyziologie a druhá úroveň je ta mysl, jak to máte nastavený vůbec vůči tomu svýmu tělu a chladu. Jo, a sami možná znáte, když vás někdo tlačí do něčeho, tak o to víc nechcete a držíte se zuby nechty toho svého nastavení. A občas slýcháme takové ty techniky, jako že nenápadně prostě dáte tomu svému partnerovi knížku Wim Hof metoda na noční stolek, to je taková jako ženská technika, taktika, ale oni to používají i chlapy. A nevím, jestli je úplně funkční, za mě asi ne. Já vím, že není, na workshopech chodí spousta lidí, já se ptám, kdo už tu knihu čet. A kdo to má na stolku? Je víc lidí, kteří mají na stolku a jakože rozečtenou nebo jo, a vlastně nikdo moc nedočte. Hmm. Takže za nás, asi nebo za mě, ten můj přístup je vědět, že ten člověk k tomu má nějaký důvod, že tam má prostě nějaký nahraný programy, které třeba tam jsou nahraný 20, 30, 40, 50 let a že se jich třeba drží, protože ve chvíli, kdy žijeme dlouho nějakým nastavení, tak je těžký se nechat z vnějších zdrojů nějak nechat přesvědčit, že to máme mít jinak. Takže je důležitý se o tom bavit, jak to chceme, proč, být tam v té laskavosti vůči tomu druhému. Není to jenom laskavost vůči Wim Hof metodě, ale být tam v té laskavosti vůči tomu druhému, že doopravdy můžeme mít jiný ty náhledy a že společně můžeme tvořit něco, nějaký konsenzus, kde budeme oba dva spokojení a kde to nebude jako kompromis, že jeden a druhý většinou trpějí. Ale že je to něco, kde jsme v pohodě oba dva. A to, co říkal Jakub, s tím přijďte společně velký, protože ten workshop, zejména víkendový, ale samozřejmě to může být i ta forma té jednodenky, je sestavený tak, že ve většině lidí se uděje ten překlik. Aha, takže ono to může být ještě jinak. Hmm. A takže to není jenom o tom, že my tady sdílíme, přijďte na workshopy, ať si tady můžeme dávat od rána do večera kaviár a portský. Ale já teda Martina nepiju, takže se tomu směju. Ale je to hlavně o tom, že víme, že ty informace a ta praxe vlastní, to dokáže vlastně u člověka proměnit. Takže je důležité tam respektovat toho druhého a možná pověst ty, Kubo, co pro tebe bylo jako důležitý při tom překliku tehdy, protože já jsem ti nedávala knížku Wim Hofa na noční stolek a ani jsem ti neříkala, že to děláš blbě, jenom jsem si zkrátka myslela svý a dělala jsem to po svým. No. Hele, myslím, že se potkalo několik věcí, že to je takový to, přesně jak jsi říkala, jako nejde toho partnera do toho natlačit.
Jo, někdy. Což neznamená, že já tě nikdy do něčeho netlačím. Někdy manažeři používají výraz inspirovat. Jo? A ten princip je dost podobný. Vlastně já nemůžu někoho změnit proti jeho vůli, to nejde. Takže tak každý máme nějakou jako cestu a můžeme nabídnout tomu druhému, on si to nějak vyslechne, navnímá. Jo? Tak mám pocit, že já jsem to slyšel jako nabídku ze strany Martiny v nějaký moment. Ne skrý, v nějaký moment jsem to už slyšel jako nabídku. A vlastně jsem přijmul to, že možná fakt se v kontextu chladu tam nemám tady nahraný úplně zdravý vzorce a že bych to teoreticky mohl dokázat změnit. A k tomu jsem se ještě přitáhl nějaký jako videa, načet jsem si teda Wim Hof, nakoukal nějaký videa a vlastně pojal jsem důvěru, že by to jako šlo to změnit. Takže tam už byla pak moje nějaká část, kde už jsem si to nabral k sobě tu zodpovědnost, ale vlastně bych to asi chtěl jinak. Vlastně asi budu potřebovat vyvinout nějakou energii k tomu, abych to pozměnil, pokud jsem to 33, 34 let měl nějak, tak to asi jako neotočím během jednoho týdne, ale měl jsem dost nepříjemné pocity spojené se strachem o svoje zdraví a chladem. A vlastně už jsem to nechtěl zažívat, takže nějak mě to jako přivedlo k tomu, že už bych to chtěl jinak. A ta kombinace těchto věcí asi zapříčinila, že jsem začal být proaktivní ve smyslu vyhledávání informací a nějakých nových tréninků a nějak postupně do toho vstupoval. Jo. Taky mi přijde ještě důležitý, že každý člověk může mít jiný zdroj inspirace, protože my často se bavíme o různých tématech, na který potřebujeme spolu najít novou cestu, ale každý si potřebujeme najít toho svého člověka, který k nám promlouvá. Takže to mi přijde docela dobrý právě na těch víkendových workshopech. Ne, že my bychom byli samozřejmě ultimátně pro všechny ten správný fit, ale ve chvíli, kdy tam přijedou lidi jako pár, tak většinou pak říkají, my jsme tak rádi, že to sdílíte spolu, protože každý k tomu dáváte náhled vlastně z toho svého prožitku, z toho svého těla. Já z prožitku ženy, ale zároveň jsem byla vrcholový sportovec, snowboardista, takže taky spoustu těch náhledů. Může. Přesně, nemám jako úplně ženských. Ale Kuba je zase jako chlap, ale na chlapa je hodně citlivý a laskavý. Laskavý a zranitelný. Takže si myslím, že tam máme právě od každého trochu a že mě fascinuje, jak lidi odjíždějí nadšení z toho, že to je pokrytý, že prostě všechny ty aspekty té praxe jsou pokrytý a že právě tam každý v tom může najít to svý, že mluvíme právě k ním, nevím, do toho jejich srdce, do jejich myslí, těžko říct. Tak. A taky vás zveme na poslech toho mikroseriálu na téma vlastně Wim Hof metoda otázek s tím spojených, který nám se objevují za těch stovky a tisíce účastníků, které jsme měli tu čest provést našimi workshopy. A vnímáme tam určitý paterny typů otázek, na který budeme postupně teďka odpovídat. Mm-hmm. Ano. Takže těšíme se. Tady pouštíme další video, tak to rovnou naladíte. Ahoj.